Dobrý den, vítám vás v naší nové sekci Skiby School. Ráda bych vám dneska ukázala tašku školní od německé značky Ergobag. Jak už název napovídá, ta taška je především ergonomická, což je to nejdůležitější kritérium, na které hledíme, když vybíráme tašku pro malé dítě, které bude do školy a ze školy nosit tašku plnou těžkých učebnic. Tahle taška Ergobag má pevná záda vystužená hliníkovou lištou, která kopíruje tvar páteře. Je výškově nastavitelná, takže může růst spolu s dítětem zhruba od 110 do 140 cm, ideální od prvňáčka třeba do čtvrté třídy. Podstatný je tady bederní popruh, který, když se dítě zapne, tak značnou část té váhy přenese na pánev, na nejstabilnější část dětského těla a tím svým ramínkům a zádům hodně uleví. Samozřejmostí je tady i hrudní popruh, který přispívá ke stabilitě té tašky na těle. Nebudou potom klouzat dolů ani ty ramínka. I tady ta výška těch ramínek se dá nastavit. Potom, co ocení hlavně děti, jsou tyhle ty takové nálepky na suchý zip, kletýs se jim říká, a ty jsou v různých, ty se dají potom dokoupit zvlášť a různě obměňovat, což bude děti bavit. A jsou i v různých provedeních, jako plyšová, měnící se a tak dál. Potom zapínání je magnetické, jednoduché, pro děti žádný problém. Líbí se mi, že ta taška je hodně stabilní, takže když třeba si děti hodí někam, tak se vždycky se postaví vlastně zase na nohy, jako kočka, když ji vyhodíte z okna. Vnitřek je jednokomorový, ale jsou tady takové dvě kapsy na zasunutí učebnic, tak aby se daly trochu i vevnitř vytřídit. Je tady kapsa na zip. Důležitá je tahle ta kompresní šňůrka, která zatažením přisune celý ten obsah ty učebnice a ty knihy blíž k zádům dítěte, takže ta páka potom, co na ty záda působí, je mnohem menší. Co bych vám ještě chtěla ukázat je, tady oddělení na svačinu, které je od toho zbytku batohu oddělené nepromokovou látkou, takže když třeba by tam vyteklo pití nebo cokoliv jiného, tak to nikdy nepoškodí učebnice ani sešity. K batohu Ergobag Prime se dá dokoupit i příslušenství. Jednak jsou to tašky na tělocvik nebo na třeba sportovní potřeby, když jdou děti na kroužek. Ty tašky lze potom připnout pomocí upínacího systému na batoh, takže dítě má potom volné ruce. I ta taška má tady jedno místo na jednu tu kletýs nálepku, takže i tenhle ten se dá customizovat. Má i reflexní prvky a dá se teda připnout k batohu. Potom je tady penál. Penál, ten je taky plně vybavený. Má tady i kapsičku na čip na oběd. Jsou tady pastelky, tuška, pravítko, guma, ořezávátko, takže nemusíme už schánět žádné další potřeby a napsaní. Potom jsou tady ty nálepky, které se dají taky dokoupit zvlášť. Jsou v nespočtu různých provedení, v holčičích, klučičích, motivech. Je jich opravdu mnoho. A v neposlední řadě je tady tahle ta vložka, která pomáhá si lépe utřídit a pomáhá chránit i třeba měkké sešity a samostatné papíry a takovýhle obsah tašky, aby nedošlo k jeho zmuchlání a poškození. Se vlastně vše stáhne kompresní šňůrkou a může se jít do školy.